Já bych to moc ani nehodnotil, já teda jsem naprosto spokojený s výkonem kluků, kteří dokázali obrátit nepříznivý stav z 0-2 na 5-2, byli pod tlakem jak od trenérů, tak od rodičů, vlastně hrajou doma. Není to nic moc jednoduchého, vždycky se hraje líp někde na cizím stadionu, kde od vás nikdo nic moc neočekává. Já to dám do kamery, musím jenom hluboce smeknout před tím jejich výkonem, protože opravdu tečou mi slzy. My jsme vedli 2-0, tam jsme měli dvě tutové šance na 3-0, prostě nedali jsme, oni dali krásný gól, pak jsme měli spoustu vyloučených, na co jsem je upozorňoval, prostě hrajeme venku, je to tak, byli jsme minimálně 10krát vyloučený, z toho polovina za zbytečný fauly a to nás stálo pak v závěru hrozně sil a tím nesnižuji samozřejmě výkon Vsetína, protože tady byla parádní kulisa, oni byli doma, prostě tady diváci byli parádní a oni do toho přidali tu svoji bojovnost s velkým bruslením, urputností a ty góly oni tam udolali. No. Takže já si myslím, že z naší strany nedá se říct povedený utkání a těm hráčům nemůžu nic vytknout. Začali jsme dobře, dostali jsme náhodný góly a pak to bylo už v režii Vsetína. Proti Spartě se mě pokaždé dařilo, takže výjimečně to byl pro mě výjimečný zápas, těšil jsem se opravdu hodně. Skvělý zápas, kluku musím zatleskat, protože to bylo skvělé, skvělý pocit, skvělý zážitek, obrátili jsme ten vývoj, krásná, krásný zápas. Bylo to těžké otáčet ten zápas 0-2 na vítězství? Hlavně psychiku jsme měli pod psa, dá se, když to řeknu slušně, za stavu 1-0, jsme si mysleli, říkali jsme si, že musíme dát prvního góla, pak to musí šlapat, dostali jsme dva rychlé góly a pak se to těžko obrací, ale my jsme tak dobrý, že jsme to obrátili. Čeká se, že budete mít po dvou zápasech dvě vítězství na tomhle turnaji? No, nebyl bych neskromný, kdybych řekl, že jsem to nečekal, ale nečekal. Jo, protože při vyrovnanosti těchto soupeřů je to opravdu velmi složité. Můžu si utřít nos.